To je Pavel Polákovič, legenda, nejvíc, spolu si nějak pár slov k němu zápasu k našemu. Jo, zápas se povedl, udělali jsme to, co jsme měli. To je důležitý. Byly tam nějaké chyby, ale zase z minulejška jsme spravili některé chyby, takže si myslím, že v důsledku je to dobrý. Super, díky moc, hajtej boxu, golomou zborci.